Ahoj děti, ahoj rodiče dětí. Jedu si to bledě modrým trabantu, švýkačku mám přilepenou na pantu. Jaká by to asi byla paráda, kdyby se mi přilepila na záda. Tak, jestli chcete vidět, jak je ta písnička dál, tak musíte přijít 14.6. do Letenských sadů na akci, která se jmenuje Kašpárko hraní. A na té akci vystoupí spousta umělců, takzvaných uměleckých uskupení, zkráceně UUček. A jedno to UUčko bude úplně nejlepší. A víte, kdo to je? No přece my. Mixle v pixle, super parta, nejlepší dětská kapela ve vesmíru. Říkal to i tady tenhle robot, tenhle ten roboťák. Tak přijďte a užijte si náš skvělý nekompromisní set, který je nejlepší. A jak říkal můj kámoš Láďa, když se nepochválíš sám, tak to nikdo jiný za tebe neudělá. Tak se mějte, čau.